vás vítám u dnešního videa, který bude o oblečení, který jsem si koupila. Než se do toho pustím, sedím zase v obýváku. Už mám stativ, takže hurá. Dáme si nějaký dramatický líčení na večer. Takže to zkusím takhle. Jo, to bude akorát. Takhle nějak vypadají moje přirozené rty. Takže takhle namatlám. Pupu, pirup. Tohle je parodie na Sněhurku a trpaslíci jsou někde na Mejdanu, takže ty bohužel dneska neuvidíte. V Ladyboxu mi poslali prázdný obal. Ten vzoreček v tom vůbec není. Video zase bude podle... Tentokrát se za... A prostě všichni o nich básnili a já jsem je taky musela nutně. Moc se mi líbí, že ten štětec se dá postavit, že má tady to rozšířený, je to plochý, dobře to stojí i mimo... Já vás vítám u dalšího videa. Tohle... Vrhneme se na ty štětce. Já jsem štětce Sedona Lays objevila u... ježiš! Ahoj, vítám vás u dalšího videa, tentokrát to bude zase na moje kosmetické štětce, tentokrát to bude sada. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát to bude zase... Ale nebuďme nechutní hned na začátku. Nic za váma není vidět, jenom tu na toho špinavého prádla a ještě... špinavého prádla? Špinavého nádobí a ještě vám řeknou, že je to ošklivě, že se to nedá jíst. Jediný, kdo jí moje výtvory, tak to je medíka. Já vám říkám, že kdyby moje máma byla mladší, tak ho snad jako užene. Krámek s nějakýma delikatesy, jo? Asi, no, tak prostě takovýhle obrázek, jo?